Víme, že vláda v tomto smyslu zpoždění má. Určitě všichni věděli, včetně vlády, že tento proces musí začít. Ty přípravy jsou velmi narychlo. A co si myslím, že je jeden z hlavních momentů, který nás vlastně nutí, abychom takto vystupovali, je třeba počet vakcín. Zde v oběhu veřejném prostoru prostě chybí 10 000 až 100 000 vakcín, které se měly dorazit. Nejsou ještě distribuovány do jednotlivých krajů. Dneska byl briefing ráno před naším jednáním, kde byli pozváni zástupci krajů panem ministrem a panem premiérem a tam to vysvětleno nebylo. Dokonce zástupci asociace krajů, když požádali, aby ta čísla, která tam byla prezentována a která nejsou veřejnosti známa, tak dispozici nedostali. Přestože to jsou čísla, kterým by se měl řídit nejenom postup vlády, ale postup třeba i hejtmanů, postup těch krajských zastupitelstv.